Takže, zdar na zdar, hrdinové Robert Druzy. Vítejte, vítejte. Hraje to? Jo, slyším. Jsem teďka přepichoval sluchátka tady zase a úplně mi přišlo, že neslyším žádný zvuk, takže já pokračuju tímhle směrem, jak jsem tady seskákal ty vodopády, tady u toho. A co jsem obcházel, ten ostroh a pak tady tu... A tady tu, nevím co, pevnost, část pevnosti řekněme. No, vidím jich tam hodně a je teda už jako hluboká půlnoc. Ve 4:30 stávám, takže nevím, co budu dělat v práci. Každopádně jdu to opankovat tím, že si přivoláme mimika. Talismany, jo. No a jdem to tady trošku vybílit. Tak, borci. Borci zavětřili. Mik, co si to mimik? Au, mi zrušil můj guard hunter, jo. Asi budu muset vylečit. Přes ten bordel, co děláme těma palicama, jsem vůbec neviděl, co se děje. Skoro jsem se bál, že tady chcípnu. A tady je Marika. Teoreticky já bych mohl udělat, když tady máme Sake, že bych se mohl nechat zabít, aby se mi obnovily estusky. I to je taktika, se kterou se dá pracovat. Takže... Takhle přivoláme, jsem někoho zabil, ani jsem neviděl, že tam někdo je. Kucí, pojďte. Jenomže mimik to tam vyvraždí, že jo. Tak, ještě kousek, já potřebuji ty duše, abych tady měl, tak. Tak mě zabil. Tak, ještě, výborně. Díky. Mimiku, přestaň tam už vyvádět. Jedeme s vyresetovanýma estuskama. Sejkov Marika. No prostě dá se při hraní soulsovek využít úplně všechno. Aby si to člověk trochu usnadnil. Teď nevím, kolik jsem jich měl, jestli 7 nebo 8 těch estusek. Budu mít 11. Nebudu muset čekat, že by mi to dobíjel ten talisman. A hrozně pomalu se to načítá. Mezi nahráváním jsem chodil pomáhat hráčům na tu Relánu, tu burku s těma dvěma mečema, co byla něco jako Pontiff Sullivan. Lomeno Dancer of the Boreal Volis. A bylo to něco strašného. Nechápu, proč si ty lidi přivolávají pomocníky, když se pak třeba nechají zabít během 5 sekund. Nebo třeba ani nepočkal, až se mi to načte. A... A prostě mě se načítalo, že jako se portuju k němu do hry. A... V zápětí mi to zahlásilo, že prostě on mezi tím chcípnul. A... Poslalo mě to zase domů. Jako s mimikem jsem tady, ale strašný vraždící stroj. Kdo?
do... Jo, mi to házejí z vrchu, no jo, no, to jsou... Hold jsem je zabíjel před... Jo, to je přesně ono, proč tady jsou ty sudy. To by nebylo úplně dobrý. Myslím, že tady bude slepý úhel před nima. Dobře, není tady nějaký? Jasně, že jo. Jasně, že ty sudy. Já jsem akorát do nich roloval, že je rozbiju. Stále jsem. Je to takhle prostě koncipovaný. Žádný strachy. Žádná křeč. A asi z 10, možná 15 vyvolání, co jsem se nechal přivolat na tu borku, tak jsme ji zabili jenom jednou jedinkrát. Nebo aspoň s mojí asistencí. A to bylo, když jsme tam všichni tři byli prostě buildy jenom s mečema a se štítama. A týpek tam měl stejný UGS-ko jako já, ten dělal Lionclaw. Já jsem dělal píchyty a ten třetí nevím, co dělal. Pak se mi stalo, že borec prostě utek, schoval se do kouta a jako čekal, až já jí jako zabiju. No jo, přivoláme mimika. A jinak když jako jsem tam byl s někým, tak to vždycky prostě ztroskotalo na tom, že já jsem se snažil prostě s mečem, se štítem jako jít na blízko, případně tankovat to na sebe. A borci prostě kástili nějaký přiblblý kouzla inkantace na dálku. A prostě nebylo vůbec vidět, jako co nepřítel dělá, takže já jsem vždycky chcípnul na to, že prostě bordel na obrazovce, přesně to, na co jsem si stěžoval toho tančícího lva. Já to nechám vyřídit mimika. Bych to potřeboval proběhnout. Tamhle mi jsou moje duše tamhle. Když mě zabili úplně někde jinde. Zkoušeli. Počka, tady není žebřík. Jsem se napálil. Myslel, že tam je žebřík, no. A tam jak ten skočil dolů, jo. Mimik tady někoho dokiloval, koukám. No a tohle mě se mi nelíbí. Mimik jde ho zabít. Neví, co má dělat. Kdo tady roluje? No, konečně.
na druhé straně a já nevím, jak tam vyfárat nahoru. V téhle stý šílený. Možná by se tam dalo vyskákat na koníkovi. Ne, já zase spadnu dolů, ty. Dobře, že jste to zničili, kluci. Jak jsem tam vyfáral nahoru? Tudy ne, ještě tamhle tudy. To bude zase nějaký debilní low-endovej smithings, trojkovej smithing stone, jako co tady vůbec dělám. Ach jo. No. Enemy ahead, jo. Ale kterým směrem, Himmel? Dobrý. To vypadá, že bych se mohl dostat tady pro tu mapu. Ale možná taky ne. A si půjdu opatrně. Mimik jde furt se mnou. Je to bonfire nebo je to zase ten debilní náhrobek? Je není vůbec nic vidět. Já se bojím, že tady jsou takový ty vulgar milicia. Seek secret, ale kde? Seek secret. A mimik už bliká. Co tady říkali o enemy, ale ne, to byla ovce, nebo jelen, nebo něco takovýho. Já chci secret. Underground, yes. No underground chceme, ale počkat. Underground. Ale není to tady ta moje, co jsem našel předtím? Jak jsem se tam vlastně dostal? Jak jsem se tam dostal? Já jsem to projel, tady to. Já mám pocit, že jsem říkal, že se tam nedalo projet. Ne, huby, tam to končilo. Tam končilo ta cesta. Jestli si to dobře vybavuju. Můžu se tam schválně podívat. Moment, toho nechci. Ta paměť, co? Myslím, že tady jsou ty skřeti. Jo, jasně, no, tady jsem byl. Jsou tu skřeti, ano. Tam už vidím tu hrobku. No tak já půjdu do hrobky. Teď už bych si to uznal, že jsem půjdu, co? Uvidíme, kam mě to zavede. Hluboko, přehluboko. Jo, bonfire ten je zapálený. Tohle.
pěkně zase opatrně. Jo, mě spadla ta... co to? To je něco, to je nějaká novota? Takže to jsou ty impové, akorát že mají jiný kebule, jo. A docela vydržej. OK. Takže dávat pozor na impíky. A samozřejmě na pasti a podobné věci. Beware of up. Nenapadlo by mě nic jinýho. Už jde po mně? Ne. Kolik mám ještě těch 169? Dobře. Vedle. No. Jdeš, pojď. Co to bylo? To si děláš, kopyto. Takže já se můžu předtím schovat tamhle. Se nedá dostat. Ha. Skvělá ta palice. Koukám, jestli... Tamhle ten výklenek je takový divný. Ne, to ne, to je jenom optický klam. OK. Jinak klasický dungeon. A sakra. Byla Rancoria. Dobře, ale jak se tam k němu dostanu? Vypadá to, že nijak. Takže... Kdybych bojoval na dálku. Mám jenom 10 kukrů, to se mi nezdá. Určitě se mi chtěl jít. A. Bleeding, ne? Nice. Tak. Píšu tady něco, jo. Beware of fright. Já chodím prakticky furt se zvedlým štítem. Mluví o tom, že slyšet jak capka. Tak pojď. Už mám zase 160 000 duší. Co to je? Jeden pán. Proč ti nevěřím, kámo? Ale zkusit se to musíš, že? Vzdej to. Jako krví je tady dost.
si děláš, kopito? To tam má kanón nebo co? Fakt, že jo, on má kanón. Nějakou trumpetu ohnivou. Ale vypadá to, že to ubráním se štítem. Ne. To bouchlo pod nohama. Se tam úplně nechce rašovat, protože nevím, co dalšího tam je. Kolik si myslíš, že těch vulkánopodů asi mám, tyjo? Neroste na stromě. No a... mám 9 estusek. Taky boží. No, měl takovou... jo. Jo, měl takovou držku. Tady si můžu rozhodnout, kudy jít, jo. Není tady... ne. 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 Taky ne. Jsem zklamaný. Tam něco divně bliká. Ta kytka. No, vidím tady krev, že jo. A... vidím tady krev a ne... a tady je! Mě chtěl střelit dozad. Jsem chtěl říct prostý slovo. Čurák jeden, ale... teda... co? Tamhle ještě jeden. Jasně. Mhm. Ancient Dragon Knight Cookbook. 1. Já už mám 0. Se mohl podívat, co to dělá. A teď se mi tady nikde neukázal Ancient Dragon něco. Himmel. Pohledat, kde mám kukuky. Ani nevím, kde je to řazený. Ancient Dragon Knight Cookbook. Tak co, co to dělá? Red Lighting Pot. To jsem vždycky chtěl. Kudy jdu? Tady. Offer Healing. First of all. Jsou zase ty bodáky, debilní. Jo, jasně, jasně, ono mě to vyveze někam nahoru.
Co to je? To je nějaký magic? Takhle z dálky to vypadá trochu jako Firekeeperka z Dark Souls 3. Má to takovou divnou robu. Týpek to tam rubé, vidím. Skoro jako kdyby se nic nedělo. Tady asi ze strupu nic jíždět nebude. Nevypadá to, že by tam... Aha! Co to by... Co to po mně střívalo? Tady nic není. Takovýhle věci tady na mě. Tak, co tady ta jezdící věc? Já se chci podívat. Jestli se tady... Tamhle se dá ještě jít. Taky něco. A to je tenhle. Ale... Jako... Já se k němu ani nedostanu? To je teda humorná. Kašlu na něj. Lerhead. Týpek tady s hrncem. Jo, mimochodem, jak jsem říkal, že jsem zjistil, jak jít tam pod tím výtahem. Tak tam je právě takovýhle obří hrnec na hlavu. A dělá to efekt, že to zvyšuje sílu těch podů, co házíte. A tady je něco červeného. Co tady dělají vojáci? Jsou tam tři. Tady. Tady nějak úplně nikoho nevidím. Šel ještě jeden, když... Ty máš svatý atak. Ne, byly tři nebo byly? Dva a tamhle pořád něco je. A dá se to zaměřit. To je nějaký divnočlověk s bílýma vlasama? Myslíte, že by chtěl vulkánopot? Má stejnou palici jako mám já, ale nemá tu... Jo, je to... Tak to nebyly vlasy, to byla ta chocholka.
nějak reagovat, ale na tohle je. Tak, odsaď jsem přišel, jestli si to pamatuju dobře. Tady... Tady jsem šel nebo ne? Ha. Myslím, že jo. Tolik otázek, tak málo odpovědí. A dobře. A? Můžeš teda se přijít sem ukázat? Já tě tam vidím, máš sekeru. To je dement. A tady? Vypadá, že nikdo další není. No, sláva. Tak. Máš přes zem něco. To si jako budem tady. Přes tu texturu je to. Posílat. Smithing Stone 4. Hele, tamhle je okno. No, teď to bude Smithing Stone 5, tyjo, a ne, kytka. Stranou, to teda ne. Vím, že já nevím, kam mám jít a vypadá to, že mám jít tam, kde je ten týpek s tou trumpetou, že jo, na ksichtě. Nebo možná mám skočit sem. To zasáhlo? Ne! Můžeš se jet? Proč tam... Ty vole. Jenomže já nevím... Jo, jasně no, tady jsem byl. Já nevím, kudy teď. Protože se neorientuju, z který strany jsem šel. Výbery of right. Že by odsaď vyskakoval ten mamlas. Jsem někde úplně na začátku, ne? Jo, jo, to je ten začátek. Ježiš, tam jsou zase ty bodáky. No. Ne, to je jiná. Ta místnost, tam je ten dement. Ale jak já se... Tam se musí dát nějak dostat dolů, ale jak? Musí dát vyřešit nějak jinak. Ale to ať mi někdo řekne jak teda. Layer ahead. Nemá se tady skákat někam? Ale to... Ne, tam tudy jsem šel, ne? Jasně, tamhle vidím chcíplýho toho impa. No a to jsem tam, kde jsem byl. Tady byli ty vojáci. Vision of Prussian item. No tady týpek právě čeká, až to...
Ledaže, nemám já to proběhnout. Ne, ale ta nechci tady. Tamhle ten. A je tam vidět něco, že bych se dostal nahoru? Jo, je tam okno. Akorát to vychytat tak, abych na to naskočil. Ne. Yes. Co píšou? No enemy head, to ti tak věřím, ty. Jasně, že ale krev tady žádná není. Dobře. Už, já jsem se lek. Dobře, tady to vypadá čistý. Nahoře asi nikdo není. To je boží. Že bych si udělal dalšího spirita? No a tady co? To je, někde jsem říkal, že vidím divný okno nahoře, ale... tak skočím dolů, no, co se může stát? Still no pressure items, no. Tady jsou ty vojáci. A jako... kde je nějaká páka? Nebo tady vůbec nejsou páky teďka? Já nevím, jako co? Lair. Jako, no, odsaď se nedostanu. Jak se to jmenuje? Fog Rift Catacombs. Čiže tady jezdila dolů ta... ta věc. Já si teďka nejsem jistý, jestli tady to jsem podbíhal. Jo, jasně, tam jsem se schoval v tom výklenku. Jo. No, ale to se nevracím k východu. Nebo jo? Jasně, odsaď jsem přišel, no. Takže tam musím, jestli se odsaď chci dostat, já fakt nevím, ale kam mám jít, no. Jedině u toho, jak tam byl ten trumpetista, a to jako ne, se mi tam úplně nechce. Jako abych... 178 000 duší, to už jako docela je. Něco. Se tady schovám. Secret message. Ne, to určitě ne. Tamhle bonfire. To já fakt nevím. Jako dobře, tak jsem našel toho Knighta, ale není tady něco ještě víc? No ale je pravda, že tady jako žádný ty dveře vidět nejsou, tak je asi možný... jako něco je tam u toho trumpeťáka, ale já tam víc na to nepolezu, no. Asi si tady udělám level, jestli mám nějaký zajímavý duše. To dává 10 000. To dává 7 500. A
Já potřebuju nějakých... nějakých 60 tisíc duší. Kolik tam bylo? Ještě nějakých 20 tisíc, 2 tisíce, kdo ví. Zase to dám do té endurancky. A teď mě zajímá, když si vezmu, tohle vyhodím, tyhle kalhoty a UGS-ko. Medium load. Konečně. A nemám ani tu velkou runu na sobě. Ale tohle to už asi nedám, co? Ne, to už nedám. Ten na to stejně pořádně moc nepoužívám. Může bych šel ještě zkusit, co tam má ten... A mně se tam nechce. Větší život, tak třeba. Ještě větší život. Ale sednu si u bonfireu. Tak. Ale on tam možná měl ten, to vylepšování. No ale jako 14 000 duší. Ježiš, já jsem si sednul u bonfireu. Já jsem debil. Jsem to měl všechno vyvlácený. Ta palice moje je mnohem lepší tady na ty. A já na to kašlu. Nic. A chce se mi spát. Už je strašně pozdě. Takže mám tady výtah. Mám. Nice. No, tam nic nebylo. Tak jo, to byl takový divný dungeon. Nebo katakomby teda. Nějak jako odvařený z toho nejsem. Nevím, asi si to najdu na internetu, jestli tam bylo něco ještě zajímavého. A... Tohle je teda prostudovaný, myslím si. Ne, houby, nemám to všechno, nemám to všechno. Protože tam se dalo jít ještě na druhou stranu, jak tam byly s těma plamenometama. Hustý. Zítra asi v práci umřu, ty. Tady šel teďka.
si to zase nevybavuju. A tady někde se dalo seskákat, že? Jestli si to pamatuju dobře. Jo, tady už to vidím. Šups. Ty krása. Málem jsem byl dole. If only I had... No, tak... Ňuf, tak dobrý. Mám tady... Jo, takže tady byly ty týpci s těma... u těch barelů. Musím jít trošku blíž. Abych nestřelil. Dobří. Nějaký obyčejný šípy nemáme, kámo? Serpent... Arrow. Mám teďka heavy load, teda, protože mám ten... ten luk, ale... No snad nebude tak zlé. Můžeš mi říct, proč ti to tak dlouho trvá? Ježiš, já jsem spadnul dolů. Jako... Je tohle to možný? Já jsem teďka dělal s tou palicí. Týpek tamhle se stojí a nevěří, co se děje. Asi to jsou debilové. Tak pojď. Hej, kamo. Nice. Jo, a kam já jsem to předtím teda koukal? Tady je, jak po mně házeli ty... ty bomby, tam ty dva šupáci. Tady se někde dalo jít na tu... Jo, ta ono, tam je na tu druhou stranu, jo. Oh, žež, tady jsou vlastně ty zalezlí. Co házejí taky ty bombičky tady. Ne. Se nenechal lapit u těch barelů. Mám já něco zápalného, co bych jim tam hodil. A tak ne, prej. Výborně. A tady někdo seděl, že? Předtím. Úplně na huby. Jsem myslel, že mu tam myslím, že tady byl ještě jeden, ne? No, tam byla mrtvola na sebrání, to jsem si ani nevšiml. A kudy se ale leze dolů? Je tady nějaký žebřík? Abych sem třeba jako nalez úplně zbytečně. Jo, tady je žebřík. Zhruba za asi 5 minut mi končí nahrávání.
těla tady zase naskládaný. Vítejte v New Londě. Tady jsou taky. Nechutný. Tak, Mimik, máš tamhle práci. Já se budu koukat, jak ti to jde od ruky. Tak Mimik už jde na to. Ještě toho druhého, prosím, pěkně. Tak. Výborně, umíš i lénku, jo. Dobře. Tamhle jsou další týpci. Úplně zamotal teďka. Tak, tamhle je další rytíř. Ježi, on střílí zkušel. No. Dobře, doplnilo mi to i estusku, to mám radost. Jo, hadry. Jo, tamhle ta truhlička. Co pak to tady kluci strážili? A ještě, jestli to není nějaká zrada a nevyskočí na mě někdo další. Nevypadá to. Kvůli tomu sem lezu, jo? Dobře, dobře. V rychlosti se podíváme, co to je. Ne, to nechci. Ne. Dexová zbraň. Docela dobrý štít, ale vlastně já jsem dostal tenhle ten. No, vzhledem k tomu, jak tady furt sbírám ty šutry, tak já si ho asi pojedu, teleportuju se ho vylepšit. Jo, ale tadyhle u toho druhého mostu to vypadá, že se to dá takhle obejít a dostat se sem nahoru a tady něco je a já to chci. Problém je, že už se asi nepamatuju, odkud jsem sem přišel. Po nějakém žebříku jsem slejzal. Se půjdu podívat, jestli se tam nějak dostanu. Už si nevybavuju. Nebo ten most končil, byl to ten most, co končil ve skále? Je hele tamhle týpek. Jsem myslel, že si zalítal. Jo, on končí ve skále. Ten tam nevede, kam jsem myslel. Tam povede něco jiného někde.
Jak tady byl ten boss, tak ten doufám už tady nebude, co? Mimik, pojď, máš tu práci. Jsem předtím říkal, že tu jakoby nic není. Jenom ten most není ani dostavěno. A tam se ale dostat nedalo, ne? Proč je tady značený most, když je nedostavěný? A... evidentně nikam nevede. Tak nic. Já se portnu do... Ježiš, jak se tam... Sejtovku. Ježiš, jo. Vlastně mám na tom... Já si nechám vyupgradeovat ten štít, schválně jaký bude. Když nevím, já na to nemám tolik asi těch duší. Kameny, si myslím, že mám kamenů dost, ale nemám asi duše. To by se mi líbilo, kdyby byl lepší než tenhle ten, protože mně tenhle se moc nelíbí. Jako to vypadá mnohem líp, ne? ,000 duší mám. Docházejí dušičky. No, to si pořeším mimo nahrávání, jenom se tak jako v rychlosti kouknu. ...236, 140, 250. Bčkový, to je pořád Cčkový, ale mám to teprve na 17. No, to znamená, že já si mimo nahrávání zajdu tadyhle pofarmit mloky. Bude to chtít ještě takových možná 100 000 duší, abych si mohl nakoupit víc těch kamenů a měl na ten upgrade a chci jen tak zkusit prostě